Gold. Je to tady, pořad, na který jste celý život čekali. Vy jste to nevěděli, že na něj čekáte, ale jo, čekali jste na nás, na barandovský drbny. A nemusíte se nás vůbec bát, protože my jsme stejný holky jako vy, co tady sedíte, jako vy u obrazovek. I ty, co vaříš tu skvělou večeři teďkon zrovna. Prostě rádi se sejdem, pokecáme o životě, o chlapech, o celebritách, o sousedech. Mm-hmm. No prostě podrbem, ale v rámci slušnosti. Ano. Někdo se dáme. Dovolte mi, abych jako první se představila z naší divoké pětky. Já jsem Ivana a jsem tady za takový tým maminek, novopečených maminek a za ženy, které bojují s váhou celý život. Za kterou skupinu seš tady ty, Maruško? To já ti prozradím až na konci. To díl. Za jakou skupinu jsem tady já? Maruška je tady za miňonky. Takový ty holky, co je strčíš hezky do kapsy a můžeš si je nosit. Kam chceš, to je pohodlný nám. Já bych chlap, tak tě beru. Ty jsi zlatá. Miňonka. Koho tady máme dál, no, holky? No, Maruška se nám ještě nepředstavila. No vidíš. Ty jsi mě to kuchtilo, jakože mě obejít. Obejít. Jsi malá, tak tě jako odčoupla trošku. Malá, nevýrazná, ne, tak. Dobrý. Tak já se vám teda představím. Já jsem Mária Bikárová, jsem zpěvačka a hraji v muzikálech a prostě to strašně miluju a momentálně asi začínám kariéru moderátorky. Takže já jsem Lada Kašparová a jsem vlastně na mateřské dovolené podnikatelka a jsem naděje všech matek v nejlepším věku, že všechno je možné. Já mi vypadá takhle dobře, protože všichni si myslí, že já jsem ta nejstarší v partě. Ano. Ne, já jsem ta nejtlužší v partě, prosím vás. Jo, já jsem tady za, bych řekla, většinu českého národa, páč Češi jsou jedni z nejmacatějších v Evropě, že jo? Takže to ale jsem já. Ale nejvíc sexy teda. Chodík, chodík. Takže já jsem naděje pro baculky, aby věděli, že můžu být sexy a vůbec se ničeho nebát. Super, jo, úžasný, jo. Nejlepší. No a já se jmenuji Mirka Pikolová, jsem modelka, věnuji se herectví i tanci, takže možná si tady uděláme nějakou přehlídku třeba někdy. Bylo super, naše panenka. Naše gazela. Gazela, to jsou dlouhýma nohama. Prostě mluví s takovýma nohama, no. Někdo hod má prostě dlouhý jak týden, někdo má horolezecký. Sledujete Prostřeno? Já občas. Já koukala. Příležitostně. Tam taky sleduju. A viděli jste nedávno tu VIP edici? Jak tam byl ten, ten co se jmenuje jak rakouský dortík? To nešlo přehlednout. Počkat, já jsem nic neviděla. Fakt, no to budeš koukat. To budeš čumat. To jsem zvědavá. Počkej, tak koukej. Pustíme si ukázku. Protože jste mě ztratnili. Vy jste mě rozpálili mikrofon. A my měli tady hodit. Takováhle blondětá kr... Mi prostě řekne, že mi to nejde. A tady všeho. Už toho mám fakt plný zuby a od dnes prosím tady tohle se... To je strašný. Ano, právě tento Richard Sacher, přátelé. Herc, umělec, nemám slova. Astrolog. Taky a snad i trochu zpěvák, či co? No prostě člověk, který malem zbořil Prostřeno. No hlavně internet. To taky asi. A kvůli němu dostala malem infarkt Štichová i Sámer. No tak jako, je, já nevím. Chceme ho tady vůbec? Chceme ho tady. A jasně, pozveme si ho.
Krejčí. Dobrý den, zdravím, jste úžasné. Děkujeme. Jste všechny mladší než já. No to nevím. No to jste. Je dobře nebo špatně? To je dobře. Jo. Mm. Jsi zbrousil na některou z nás zoubky. Na všechny. Rovnou grupen zíbíte. Hele, dokonce kouká do očí. Wow. Koukám. A jo. Ale pozor, já mám zánět drohovky aktuálně, takže nevidím na levé oko, takže musím koukat s tím pravým. Mě vidíš hubenější. Mirečko, prosím. Nevidí na tebe. Ne? To je škoda. Matně, ale škoda. Krásná. Teď ještě krásnější než normálně, protože já v něm rozmlženě. Pořádku. Já můžu klidně i blíž. Richarde, tak na rovinu. Já ti řeknu teda, já to viděla. Jděte do mě. Bylo mi špatně. Fakt mi fyzicky bylo špatně. Mně taky. Bylo. Ale opravdu, jo, protože... Z toho jídla? To taky, hlavně z toho posledního, když tam paní národní umělkyně Monika Binias vařila, ale takhle, já šel do toho, že to bude o jídle a že tam bude takovej intelektuální humor a prostě ano, zábavný scény. A ono najednou, já jsem vařil hned první den, tam to ještě šlo, ale potom to začalo hrozně přituhovat. Oni tam na mě začali všichni hrozně řvát, nadávat mi, prostě vyhrožovat. Ono se tam totiž 90% věcí vůbec nevešlo a ono to bylo hodně hraný tady tohle, jo. Tady třeba ta scéna, kterou jste viděli, tak to už byl prostě vrchol posledního dne a mně se to strašně dobře hrálo, protože já jsem zjistil předtím hodně tragickou věc a já pak tu scénu jsem ze sebe vypálil na první dobrou, že jsme nemuseli dělat nějaký čtyři klapky. To jste si jako scénář psal sám? Ne. Tam to původně bylo tak, že aby nebylo úplně, nebyla taková suchá atmosféra, takže budu dělat ze sebe blbečka, to znamená... To bylo hraný. To bylo napsaný. Ono mi to nedá ani moc práce, protože... Promiňte, já nejsem blba, já to hraju. Tak to bylo opravdu napsaný, tak? Ne, to nebylo napsaný, to bylo o improvizaci. Já jsem začal hrát ve chvíli, kdy jsem se lekl toho potetovaného Jara Smejkala ve dveřích, ale to byla hra, já normálně jsem zvyklý prostě na tyhle lidi. A nejste schizofreny? Takhle, já jsem ryba. Jakože prostě nahoru dolů. Já jsem ryba a ryby mají tendence už jako od narození k schizofrenii, protože plavou proti sobě. Já si to myslím. A mně se to strašně dobře hraje, ale pozor, jsem neléčený psychod. No. To právě, normální házet po lidech jídlo. Není, opravdu. Ale tohle byla prostě hra, protože takhle, tam se vůbec nic nedělo. Já když jsem mlčel, tak třeba 15 minut nikdo nic neřekl a na mě už mrkala ale ne, produkce. Ale nevěřím tomu, opravdu. Že ještě nemluví. Ne, no pozor, ona mluvila, ale to bylo samý sprostý slovo. Já jsem jí pak říkal, hele, teď to budou vysílat v 6 hodin odpoledne a ty mluvíš 3 minuty a už si řekla asi 15 prostých slov a ona pořád jela tady v tomhle levelu, takže ono se to muselo hodit do úplně jiný pozice. Takže vám hráblo před kamerama? Mně jakoby hráblo a řekl jsem si, ježiš, tady je nuda, tak jsem vzal olivu a pinknul jsem jí tomu Jarovi. To byla vlastní scénář, vlastní režim. Ano, protože já jsem si říkal, že budu takovej prostě magor, blázen. A nebylo to trošku, jako že jste si řekl třeba, já teda tady něco zahraju a třeba dostanu nějakou roli. Jo, já jsem to točila. Já teda nevím. A nebo vyhledával pozornost třeba. To ani ne, ale... Ta role spíš. Já mám takový tajný sen. Mě obsadilo už hodně zpěváků do svých videoklipů, kde jsem hrál Indiana, Feťáka. To všechno najdete na YouTube. Ale já mám takový sen, že bych si chtěl zahrát třeba masovýho vraha. Ježiš. Nebo psychopata. To bych vám šlo. Hannibal Lecter. Já ty romantický role, když mi třeba řeknou jako takový to nahraný, jako tady sedněte k dívce, pohleďte jí, to mně připadá takový hrozně kožený. Já bych potřeboval takovou negativní. No, nás tady zežerete. Udělal výborný jako konkurs v tom prostřeno. To byla katastrofa. Jako uvědomujete si třeba, že na to koukají děti? Protože 6. hodina není jako, že děti jdou spát. Jasně. Moje děti chodí spát v 6:30. Takhle, oni museli vystříhat z toho spoustu věcí, ta sprostá slova o těch ostatních učinkujících. Ale furt tam házíte jídlem. No to jo, ale to mi přišlo představte si, že by tam zazněly ty vulgarizmy. Ale to jídlo, to jsem dělala třeba ve školce. No, jasně. Ve druhé třídě ve školce.
se u oběda jsme rozjeli válku s knedlíčkama, ale to mi byly 4 roky. No, ale... no mě bude 50. No právě. No právě. Já jako žena, kdybych tam měla sedět, tak se strašně vás bojím. No, jak jste tam reagoval i na ty ženy. Ale oni to vystříhali, to moje. Se bojíte sám sebe? No, jasně. To je dobrý. Ale proč, ráno. Proč jste šel do chlapů nejvíc? Jakože nejvíc ty chlapy, furt takhle, chlapy. Já jsem původně... Ty dvě jste nechal na pokoji. Alespoň ty ženy, ne. Já jsem původně chtěl být jenom takovej ten cvok, který háže tou olivou, povyhrne si tričko v té Sámerově ložnici, protože on tam měl obrovský nahý plagát, všude měl své nahý fotky, tak jsem na to jakože tak reflektoval, že jsem, hele, já taky trošku, jo, ale já jsem se nechtěl s někým hádat. Ty hádky začaly vyvolávat o mě. Richarde, vy máte ale krásnou postavu, ukažte nám to. Ale nebudu se svlíkat. Slíkněte si tričko! Tričko, tričko, a běž, bubeno! Tričko, ještě trošku. Ať to mám furt. Super. To cvičíte teda. Děkuju. No, já cvičím 2x týdně, ale teď jsem zhubnul za poslední 14 dní o 3 kila, protože já mám zdravotní problémy po antibiotikách a prostě každý den jako hrůza, no. Richard, ještě mi řekněte, cvičíte i to zpívání? Teď ne, já mám 8 let ne, protože já jsem měl problémy rodinný, otec mi umřel, matka byla v umělém spánku, prostě a já jsem 2 roky dělal sociálního pečovatele o svoje těžce nemocný rodiče a já jsem to už psychicky prostě nezvládal, protože to byly hrozný stresy. Já jsem strávil každý den 3 hodiny v nemocnici, do toho jsem musel hlídat otce, který měl Alzheimera a on třeba ve 3 ráno odcházel z baráku a policie ho hledala prostě 50 kilometrů za Brnem, bylo minus. Richarde, taky musím na něco zeptat. Tak ještě protože máru? Já jsem vystudovaná zpěvačka, vystudovala jsem populární zpěv. Jasně. Na Pražské konzervatoři. Já vás znám, tak částečně. Jo. Nepletete si mě se ségrou. Já mám totiž ještě ségru a ta je mi hodně podobná. To neříkej. Říkal, že tě zná, tak zná. Jo, znáte mě dobře. Na holky, počkejte, takže teďkom. Ladu, ano, počkej. Ano. Se zeptat. Ano. Ta otázka byla důležitá. Dobře. Ohledně zpěvu. Vy opravdu máte pocit, že zpíváte teda dobře nebo výborně nebo... Ne, vůbec. Ne? Já jsem moderátor. Nepovažujete se za zpěváka? Ne. Já jsem moderátor. Takhle, v tom prostřenu, tam to bylo všechno nahraný, hlavně jo. Ten poslední den. A já prostě před lety, tím, že jsem moderoval hodně, já jsem měl i svůj vlastní talk show v Brně a prostě vždycky, abych tam jenom nemluvil, tak jsem si natočil nějakou písničku a prostě tam bylo 200 ženských v tom publiku. Ano, Richarde, prostě chápeme, zaspívejte nám. Něco, nemáte mikrofon, budeme zpívat jen tak. Jo. Tak třeba já budu zpívat s váma, Jahody mražený umím refrém. Jestli se budete stydět, já vám položím. Ale já neumím zpívat, ale to nevadí. Spíš otázka, nemáte rozladěný port? Já nevím. Zaspíváme si, prosím. Jo, tak. Poslala mě moje dívka pro jahody červený, bez nich se prý nemám vracet, tak tu stojím strápený, to stačí. Děkujeme. Za mě postupujete do druhého kola. Já jsi byla takhle hodná, jo. Ale nevím, že na mě uděláte zradu. Ne, to bylo hezký, to bylo vysmyšlené hezký. Jo, bylo to super. Tak, Richarde, a ještě my vám na vás máme takovej rychlodotazník. Ano. Tak. Mě. Jdem na to? Začni. Počkej, mě by ještě trošku zajímalo takové věci, na které se normálně slušně člověk neptá, že jo? Ale protože dneska už ta doba je jiná a ptají se lidi, koho jsi volil a jaký máš plat. Úplně běžně se ptají, že jo? A nikomu to jako nepřijde trapný. Ano, tak pravda. Já se teď zeptám taky. Pravda, pojď. Kolik jste za to dostal, za to prostřeno? Byl tam nějaký honoráříček navíc za ten speciální výkon, co jste teda řekl, že jste vytvořil? Takhle, já o tom že jste nesmím, zvedl sledovanost? Já o tom nesmím hovořit. Ale Monika Benias
Štěková prolomila mlčení. Doufám, že za to nedostane smluvní pokutu a řekla, že dostala královský honorář, na rozdíl od nás, že souhlasila s tím, aby tam byla. Takže my ostatní jsme dostali mnohem méně než ona. Ale takhle, já chodím do práce, jsem tam každý den prostě 9 hodin v kuse, do toho ještě moderuju, dělám horoskopy, takže já v podstatě vydělávám za 3 lidi a peníze úplně... Takže o penězích to nebylo, o čem teda bylo to prostě, proč jste do něj šel? Já jsem do toho nešel kvůli penězům ani kvůli víře, oni mi prostě zavolali z produkce... A já si říkám, hele, to může být legrace. Já jsem totiž nikdy to prostřeno neviděl. A pozor, já doteď neviděl ani jediný díl se mnou. To se radši nekoukejte na sebe. Ukáz. To se nekoukejte, to se zvěstíte. Jak se chováte, no to je pravda, no. Mně to fakt doteďka nepřijde. Já si pořád myslím, že jste si to nějak jako překroutil. Že když jste tam viděl po prvním dílu ty reakce, takže jste si řekl, tak já to teď ještě jako budu hrát víc. Na mě to táhne ta pozornost, to bude ono, takže já to jako zahraju. A nebo jste to dělal tak, že jste to nehrál. A opravdu jste takový a pak jste řekl, já jsem to hrál, že se vám to hodilo. Já už jsem vlastně... ještě ani neodvysílali třetí díl a já už jsem psal do novin, že vyrukuju s prohlášením vlastně, až to odvysílají, dřív to nešlo. Já jsem opravdu původně chtěl hrát takovýho toho cvoka, který nikomu neubližuje, ale ty hádky začaly vyvolávat ti ostatní. Nejdřív s tím začal Jaros Mejkal, pak Monika Benias, pak se přidal Sámer, on odběhl na záchodu v dobrý náladě, vrátil se za 5 minut a měl úplně jinou náladu a nějak mu těkali zvláštně v oči a začal na mě řvát. Prostě. Jaj. A bylo to takový, tady někdo na něco naráží. A já jsem už pak nevěděl, co se děje, jo, protože ono pak se to začalo stupňovat. Já jsem říkal, to je nějaká hra z jejich strany. A mě už samotnýmu to bylo nepříjemný, ale když na vás začne někdo řvát, tak musíte nějak... Ale takže je vám divný, že jste to vyvolal třeba vy, no. To, že řvou na vás takhle, a že se takhle chovají. Ono se natočilo každý den třeba 8 hodin materiálu a do televize se vyšlo jenom 50 minut, takže 90% toho všeho je vystříhaných a jim se prostě zalíbila ta moje role, ty moje reakce, tak to prostě vystříhali. Takže jste si ráno řekl, zbudím se, udělám ze sebe blbce prostě a pobavím celý národ. Já jsem nejdřív jsem si říkal, budu dělat toho blázna, magora a pak prostě začalo přituhovat a prostě oni najednou přicházeli s tím scénářem, protože ne všechno jsem vyvolával, já jsem reagoval. Richarde, tak no. Já bych řekla, že tohle máme uzavřený. Za mě jste tam prostě byl. Otřesný. Dobře. Já jsem neměla slova teda taky, jak byla jsem zaskočená. Ale zase na druhou stranu, jako teď, když vás vidím, tak jsem se jako změnila na vás názor, jako že vypadáte jako... A jste hráli ne v nějakém seriálu, nebo řekli no, vám... No, doma! Ne. Pojďme na ten rychlý dotazník. Richarde, boxerky nebo slipy? Rychle. Rychle? Slipy pod oblečení, boxerky doma na spaní. Dovolená se Sámerem nebo s Monikou? Sám, já jezdím vyloženě sám. Jste si vybrat. Sámerem. Ne, se Sámerem. Sámerem. Sámer. Sámer. Ne, říkám, že já ani s jedním ani z nich, jedním. Já jezdím vždycky sám na dovolenou. A kdybyste si měl musel vybrat? Tak asi toho sám. Zůstal někde na diskotéce, 4 dny by tam byl. Sex nebo jídlo? Sex nebo jídlo? Nemusím odpovídat, ne? Jo. To znamenalo ani jedno. Máte pocit, že jsem snědl kamion jídla dneska? Sexem se za stolik nehubne, koukni na mě. No, tak sex, no dobře. No a která z nás se vám jako líbí nejvíc? Blondýna. Vaš Tesla, ano. Děkuju. Protože jsi na něj byla moc hodná. Ne, ona je mi i věkově nejblíž. Ano, to jsem. Já jsem starší o hodně let, ale prostě já vám vidím do očí a děkuju. Vím, že byste se rozuměli. Jo, tak pak, já jsem normálně citlivý kluk. Jo, citlivý, no tak to teda nevypadáte. Dobře, my moc děkujeme za návštěvu. Děkuju. Jo, tady jinak mám moje knížky, abyste viděli. Oni řekli, že jsem pan nikdo, tak já jsem vzal jenom některé ze svých knih. Urážlivý. Děkujeme. Trošku urážlivý. No a co, že třeba řekli, že paní... Každý chlap je trošku urážlivý. Mně přišlo, že tam skáčete jak bouchací kuličky v tom prostoru, když náhodou něco řekli. Tam byl urážlivý někdo jiný trošku. Vy jste mohli říkat, co chcete. A oni ne.
No, tak no je to fakt, že jste zastěnil Putina na ten týden, to je pravda. Přesně. No. A komu se tohle povede? No, jo. Zase na... Porazil jsem Putina. To neříkejte, nebo vám spadne domů nějaká bomba od něj. No já bydlím na pěti místech, takže to by měli těžký mě najít zrovna. No. Richarde, ještě mě řekněte. Já jsem slyšela, četla, pať jsem správná drbna, tak, že Sámer tam byl opilej. Často. Sámer byl nejen opilej, ale... Na co narážíte? No tak pojďte do toho. Ne, ale to je jeho soukromá věc. Nebojte se, tady můžete všechno. Já jsem hrdý na sebe v tom, že jsem tam přišel střízlivej a že jsem nebyl na drogách. Kolik jste dostal za to prostřeno? Nebojte se toho, pojďte mi to říct. Dostal jsem řádově jenom několik tisíc. Ale no tak... Desítek? Deset? No, takhle. Já jsem ty peníze všechny, co jsem dostal, plus jsem musel sáhnout. Ale to pořád není ta odpověď. To není ta odpověď. To není ono. To není ono. Tak co kdyby jsme třeba... Ale nejste v politice. Odsaď bylo to tak do 20 000. Do 20 000? Do 20 000. Vy? No. Ale já jsem veškerou částku, plus jsem ještě musel vybrat z vlastního konta, věnoval na operaci psa, který měl nádor a hrozilo, že umře, takže kamarád neměl peníze na to, aby mu to zaplatil, tak jsem prostě to udělal. To je od vás. Pes žije a už zase běhá a ještě čeká. A vy jste za sebe bez korun. Tak, Richarde, a vám nevadí, že jste... Richarde, a vám nevadí, jakoby, že Monika říkala, že je celebrita, že dostala jako mnohem víc, takže byste vlastně nic? Já jsem nic, já jsem napsal jenom 10 knížek, má doma jenom 60 000 lidí, mých dcereček má... A to vám nevadí? Vaše ego, to vám nevadí? Vy takovej... Ne. Víte co, já takhle, já mám svoji kariéru, já se živím od 16 let, to znamená 32 let se živím psaním. Já už v 16 jsem si vydělával sám na sebe, protože mě tiskly články po celé republice i na Slovensku. Takže já jsem si už v 16 letech kupoval oblečení, jízdenky takže do Prahy. Jo, no, tak to nechci říct, ale... Říkal, že ale ano, jasná. Dobře. Tak Richarde, od nás je to asi všechno. Děkuju. Děkujeme. Já myslím, že to bude horší. Že to bude horší. No. Já jsem měla přitvrdit, já to říkala. Ale tak přitvrdte, ještě máme čas. Ne, už nemáme. To už nemáme. A víte co, on by už se rozladil ten port a už by to nebylo on. No a já chci předejít nějaký katastrofy. Ještě chtěli operu tady po mně. Tak. Ještě jednou moc děkujem. Taky. Mějte se krásně. Děkujeme. Děkujeme. Holky, ale já bych vám ještě předtím chtěla něco říct, než to úplně ukončíte. No, nebo ukončíme. Drží dietu. Já bych vám chtěla říct, že za pár měsíců mě asi vyroste hodně bříško. Pokud sledujete Bulvár, tak víte, že jedna z nás neměla moc lehké období. Ano. A o koho se jedná? Ladu. Laduška. Neměla, no. Už vidíme článek. Ajaj, Laduška z Lighthouse ukázala ocet. Ano. Toho soud poslal do vězení za vraždu bratrance. Tak tohle jsem nečetla. Tak z toho jsem taky teda překvapená, ale... Tak to jsem perplex. Chtěla by si nám k tomu něco říct, že? Tak klidně vám řeknu. Jste citlivý, tak jsme tu pro tebe. Připravte si kapesníky, protože to fakt nebylo jednoduchý. Je už to vlastně kolik? 16 let to je. 16 let. A Duška byla malá. Byly 4 roky. Já to nedám. Jsem to vlastně, to už je vlastně 20 let, když jsem to vlastně neřešila vůbec. No a to bylo strašný tenkrát. Je to pravda, vlastně můj bývalý manžel, je to teda výborný táta, jo, to klobouk dolů, teď je v USA, takže tady ani není, ale doopravdy zastřelil svého bratrance. Nebyla to vražda, protože by dostal 20 let, jo, bylo to neumyslný zabití, dělali blbosti, Co se přesně stalo, Ladu? Zkoušeli, prostě vestu stříleli a jeden z nich to odnesl. Tenkrát přijali policajti, já jsem nevěděla, kdo, protože vlastně policajti řekli, jeden z horu je mrtvej, takže my jsme nevěděli, kdo. Byl to teda bratranec, který u nás žil.
byl tam neustále non-stop a vlastně Dalibor si to odpikal, všechno si to odpikal. Bylo to fakt těžký, protože jste vlastně potkáváte lidi a oni na vás hřebou, táta je vrah, že jo. Největší strach jsem měla vlastně z toho, že Ladušku vlastně budou na ní volat tohleto. Chyce mě, to dáš. Dobrý, chyce dobrý, mě. Dobrý. Pojď. No, ale je to už za náma, je to strašně dlouho. On si to odpikal fakt jakoby a táta je skvělej. No a určitě to nebyl důvod k rozvodu, protože já bych člověka jako v nouzi nikdy neopustila. Nikdy. Nehrál tam, co tam hrálo jako tu roli toho, že prostě proč jsi tak rozhodla? Jakoby proč jsem se rozvedla? Protože já si neumím představit, že vlastně mojí dcery, táta udělá vraždu nebo z někoho zabije. Neumyslný zabití. Neumyslný zabití, ano, nazvíme věci pravými jmény. Ano. Neumyslný zabití a já při něm budu prostě pořád stát takhle. Teď to jsi jako na něj čekala celou tu dobu? Já jsem na něj čekala vlastně rok a půl. Všechno, vlastně podniky jsem zvládla, Ladušku jsem zvládla, všechno jsem zvládla. Rok a půl, fakt, byla jsem na sebe strašně pyšná, tyjo. Vidíte to ženský, to koukáte? Všechno dáte, to? Všechno člověk všechno dá. Takový drobeček, takovej drobínek, jemňonkej dámička a podívejte se, takže všechno nikdy se si nemyslete, zvládnout. Že se to nedá zvládnout. Dá se, i když je to sakra těžký, veď? No. A co to bylo, co prostě proto byl ten předěl? Rozvedla? Ano. Ono to totiž není všecko, no. Jakože to má ještě... Nekecej, to má ještě pokračování. Já si myslím, že to je možná horší, než to neumyslný zabití možná. Jak? Horší. Horší, než to neumyslný zabití. Můžeš to rozvést? Vlastně představte si, že máte všechno. Máte děti, peníze, auto, úspěšnou dceru, na kterou jste pyšná. Čekáte rok a půl a pak díky jedné paní kartářce zjistíte, že váš manžel žije dva životy, má jinou ženu a ještě jedno dítě a vy vůbec nic netušíte. Cože? Takže vedl dva životy. Takže potom, co si na něj čekala a vylez z vězení a všechno bylo takový, že už konečně přišel růžový svět a už konečně se daří a říká si, všechno hnusný je za náma a teď bude to skvělý, tak... Ano. Tak a jsem počká, přišla to, na tohle. To ti řekla kartářka teda? To bylo tenkrát úplně vlastně nechtěný, protože já jsem nikdy na karty nevěřila. Opravdu jsem na to nevěřila. Si do dneška si pamatuju, jak jsem seděla na křesle, holky volaly. Říkala, Ladu, vem si ju. Říkám, já mám všechno, já se mám dobře, já nic nepotřebuju. Vem si ju, tak jsem si ju vzala. Takhle jsem se smála, točila jsem se na tom křesle. Ona mě říká, jo, váš manžel má ještě jedno dítě a má ještě jednu ženu. A já, ha, ha, ha. Říkám, to je nesmysl. Jenomže vám to hlodá v hlavě. Tak jsem se tam měla podívat a zjistila jsem, že to byla všechno pravda. Řekim, prosím, počkej, kdy to stihl jako, jak to stihl, prosím. Ale já jak nevím. Jak stihla ve vězení? Ale nevím, asi, já nevím, jestli v tom vězení, nevím, protože vám to, jestli pak vám to začne zapadat všechno, že jo, protože byly čarodejnice, my jsme milovali stejky, on je nejet, najednou říkám, jsi nemocnej, ty nechceš kus prostě masa, to je divný, pak vám to najednou zapadne, takže jsem přijela domů. Zbala jsem svůj růžový kufřík, požádala jsem žádost, dal jsem žádost o rozvod. No a jako u jedné rodiny byl vegetarián a u druhý nebyl, že u tebe najednou nechtěli s maso, to si spadl, že u jiný manželky, nevím. Že tam se nejí maso, tady jo. Kdyby Anetka žila dva životy, tak se nebožší. Zmatenej byl. Já bych zmrzlinu třeba zbaštila všude. A řekni mi, jaký to mělo vlastně dopad? Nejdřív mě zajímá vlastně ty jako ta žena, která musí najednou ustát, že je bez chlapa, že má, když to řeknu, na krku tu holku, kterou musí vychovat. Všechno počkej, jak bys chlapa, ty jsi jako od něj odešla, ty jsi ho nechala tý nový rodině? Jo, protože jsem řekla, že má vlastně malý dítě a já mám za zády svou rodinu, silnou rodinu, která se má hodně dobře. Mám úžasný děti, nejlepší na světě, prostě Ladušku, Míšu, vlastně Matýska, který miluju. Takže já jsem věděla, že já to zvládnu a řekla jsem, ty půjdeš a vychováš to malý dítě, že jo? Hele, a řekni mi, jak se máš teď? Já? Ježišmarja, a víte, co je na tom fakt opravdu ženský chlap je to nejlepší, že ono chce fakt jenom vydržet, jo, protože já jsem vyhrála. Já jsem normálně, kdyby mi někdo v tu dobu, když jsem se psychicky zhroutila, zhubla jsem 12 kilo, kdyby mě někdo řekl, že potkám, jo, prostě Martina, že s ním budu mít v mým věku mimino, že prostě všecko se otočí a bude všecko dobrý, tak bych řekla, rozveď se, běž už prostě, protože já jsem vyhrála. Já jsem ve finále vyhrála a děkuji pánu bohu, že to tak dopadlo, takže jsem vítěz. Holky. Já se tě ještě zeptám, jak se zachoval, když ho konfrontovala? Hrozně. Já jsem vlastně mu to řekla, potom jsem utekla.
Normálně jsem fakt utekla, protože jsem měla ještě ke všemu Ladušku v autě, takže jsem utekla. Neustále telefonoval, volal, že se nechce rozvíst, že za žádnou cenu prostě, že mě miluje, že žádný rozvod nechce, že to byl úlet, že prostě zjistili, že je těhotná, jo, takže nechtěl. Nechtěl, dokonce i při rozvodu řekl, že se prostě rozvádět nechce. A ještě mi řekl... Odejď by, kdo by chtěl opouštět takovou leženskou! Že jo! Jo, potlač! A ještě mi prosím tě řekni, u té druhé rodiny, ty jsi řekla, že měl dítě. To dítě bylo starší nebo mladší? Ne, to bylo miminko úplně. To bylo miminko. Protože já, když jsem tam za ním jela, tam, kde jsem ho vlastně našla, tak jsem tam našla jeho s tím miminem. Maličký mimino v té době. To za nic nemůže vědět. Takže jestli si dokážu představit tu situaci, ty jsi přijela tím autem před ten dům. Ano. Zazvonila si. Nemusela jsem zvonit, ono bylo rožnuto až prostě na dvůr. Takže a ty jsi ho tam viděla s tím miminkem? Ne, já jsem tam vlastně ho viděla, jak řeže motorovou pilou. On, bohem, který v životě nepracoval, tam řezal motorovou pilou. A já jsem se otočila a vzadu jsem viděla takový ty veliký jako zašupovací dveře. A teď jsem nějaká paní, tak jsem tam šla a říkám, dobrý den, já jsem žena Dalibora Hory. A ona na mě kouká a říká, no, já jsem jeho přítelkyně a to je syn. Tak to já jsem tam zůstala úplně stát. Jediný, na co jsem se zmohla, bylo, tak doufám, že jsme něco nechytli teda, když spal s obouma, to bylo něco, co ze mě vypadlo. Takže jsi vlastně řekla, že je lehká žena. Ano, no, ona o mě věděla, jako, no to je taky paradox, protože vlastně ona to věděla celá rodina mimo mě. Celá tvoje rodina? Ne, moje, ne. Jejich rodina. Jejich rodina. To věděla. Hele, a co děti, vídají se jako tvoje Laduška? A s tím malým? S tím malým, no, jako s bráškou s tím, vlastně. S tím jako jejich nevlastním bráškou. A... Jo, Laduška má všechny děti ráda, ona je prostě miluje všechny, takže vídají se a když on přijede z Ameriky, tak jakoby taky. Jo? Ono to je hlavně o výchově od maminky. Je. A jasný ještě s tou ženskou, s kterou má to? Oni žijou úplně jinde, ale myslím si, že ano, jinak jako... Nevím, jako, víte co, nevím, já o něm jakoby fakt nic nevím, je v Americe, ale jakoby myslím si, že asi jo, ale... Řekni mi ještě, musela jsi se dobrat nějakého jako odpuštění, nebo buď žiješ, buď člověk se zlobí až do konce života na tu dotyčnou osobu, protože mě takhle někdo ublížit, takhle hodně... Tak nevím, jestli těžký. Dokážu odpustit. Je to strašně těžký a to je to opravdu umění. Jo? Já jsem dokonce právě volala potom i té kartářce, ať mě pomůže, ať mě dá prostě nějaký mustr, co třeba odříkám a bude mě líp, protože mě bylo prostě fakt hrozně. Jo? Já jsem 14 dní nevylezla z postele, zhubla jsem 12 kilo, vůbec jsem prostě to nemohla rozdechat, jenom moje otázka, proč. Ano. Pak jsem se týrala, já jsem jezdila na místa, kde jsme byli, zase proč já, co jsem komu udělala. Jo? Takže ve finále vlastně vám to trvá strašně dlouho, ale odpustíte. Holky, pečujete o svoji pleť? Snažíme se. Jo? Vůbec? Dřív ne, vůbec. Teď jsem začala. Jak to myslíš dřív ne? No, tak dřív jsem se vůbec neodličovala. Nikdy jsem neměla problém s pletí. Ty jako modelka. Neodličovala. No, nikdy jako jsem se neodličovala. Tak už spát. Jak seš? Ne, to ne. Zdala jsem si sprcháč, prostě jsem si umyla ten obličej a dala jsem si krém. Já kdybych nedodržovala pravidelnou rutinu, tak nevím, jak bych vypadala. No, ale... Dívej, jako já. Já vůbec nic nedodržuju. Jako, přišlo mi, že když jsem něco začala používat, tak většinou mi začaly pupínky a takový. Takže já jsem většinou měla bezproblémovou pleť, proto jsem nic jako nepoužívala, ale už používám teď. Hele, ke kosmetice, když jsem chodila, tak mi taky pak rašili víc, mi přišlo pupínky. No, mě taky. A chodíte jako ke kosmetičce pravidelně? Já už teď nechodím nikam s malým. Tak to já. Občas jako kosmetický redaktor píšící dlouhodobě jsem musela něco vyzkoušet, že jo? Ale o tom skvěle píšu a dávala jsem to testovat kamarádům, takže to je taky no, to celý. No, ale víš co? My tu máme hosta, který nám poradí, jak se o tu naší pleť starat. Wow. Přivítejte Patrika Grunzu. Ty jsi vyfešákovaný, mimořádně. Děkuju vám, to taky sluší. Děkuju, vám taky sluší. Jak jsi se dostal k té práci? Jak jsem se dostal k práci? Já už vlastně od nějakých 17 let, kdy moje první práce byla v parfumerii, jsem se jako slepý k houslím dostal k make-upu. Ano. A tam to celé začalo. Dělal jsem 8 let make-up. A potom vlastně, když se člověk do toho make-upu jako fakt hodně položí, tak vlastně přijde na to, že ten základ je péče jako taková. A začal jsem se věnovat péči a diagnostikám a mícháme se na míru a tak. A můžu se tě zeptat jenom, jakou si myslíš, že lidi dělají největší chybu?
třeba v odličování? Nebo... No, já už jsem to právě tady zaslech. Jako největší chyba, co fakt jako člověk může udělat ze svojí pletí, a to je ta, že se jako neodlíčí. Že se neodlíčí. Já jsem potom... nikdy neměla problém s tím. Neměla jsi? Ne, já naopak po odličování jsem měla pupínky. Ale to pozor, to ono jakoby ta pleť nějak reaguje. Na každý přípravek ta pleť reaguje. Mm-hmm. Takže já třeba doporučuji, když někdo zkouší nějaký nový produkt, tak by se úplně neměl zaleknout, když to třeba začátku pálí nebo má nějakou reakci. Mm-hmm. Ta pleť s tím bojuje a pak už si myslím, že by to mělo být lepší. A jak poznáš, jestli ta pleť bojuje s novým krémem anebo s alergií, která se vytvořila? Alergie poznáš. Ta jakoby alergie fakt pálí a musíš to dát dolů a prostě nesneseš to. Aha. To jakoby, když ta pleť pracuje a jako máš to nějak vycítit, tak je to jemný třeba jak šimrání nebo lochtání, ale nebude to... zrušující, říkáš. Seba. Dej pokoj, jdu se odličovat. Jakože se na Valentína budeme líčit. Budu furt se patlat, furt. Ne, ale ten nejdůležitější jako část té péči, já říkám, že jako odličování. Hmm. Hmm. A teďka ještě mi řekni, sleduješ určitě celebrity a takhle tu naší českou scénu. Řekni, kdo se tak jako nejhůř líčí? Nejhůř? Hmm. Ty bláho. Mareš. To bude hlad nějakej. Nemůžu říct, že by se někdo jako nejhůř líčil. To jako, to neznám. Ale spíš jsou třeba, když nějaká akce, že třeba jdeš k vizážice, tak tě nalíčí, ale třeba neví, na jakou akci jdeš. Pak ty tam přijdeš a malinko vypadáš třeba jako clown, že by to vždycky mělo být jakoby usměrněrný k tomu, na jakou jdeš příležitost, jestli jdeš s kamarádkou na oběd, nebo jestli jdeš na koncert, na večírek, kde prostě bude nějaký kouřovnější líčení. A líčí tak, se tak... i muži? Určitě, samozřejmě. Mm-hmm. Jo. Mě by hrozně zajímalo, co bychom měli tady používat večer a ráno, protože já jsem vždycky v tom měla zmatek. A nikdy jsem nevěděla, co kdy přesně použít. Tak jak, pojďme si to ukázat názorně. Ty, když večer přijdeš domů a jsi třeba nalíčená z přehlídky, ano. Co uděláš? Jseš v koupelně, máš před sebou to sklo, umyvadlo. Ano. Co budeš dělat? A fakt jako krok po kroku. Tak teď používám kosmetiku novou, odličovací, ano. Takže si vezmu takový olejíček, tím si vyčistím pleť s tamponkem, ano, na sucho. A potom... proč používáš ten tamponek? No, můžu to nanést třema rukama, nevím. Já? Je to tam napsaný, použijte s tamponkem. Takže ty vyloženě dáš na tamponek. Ano, dám na tamponek, utřu si různě. Tak tady už mám jakoby, takový jako jeden drobeček, co bych vypíchl. A to, že já vždycky radím klientkám, když chtějí používat tamponek, tak ho namočit pod prout vody, vyždímat ho. A potom tam dávat ten přípravek. Je to jakoby z důvodu hlavně toho, že tam, kam se nedostane ten produkt, tak ti suchý tamponek nebude dráždit pleť. Mm-hmm. Jo? Že třeba když by tohle udělala klientka, která má jako suchou pleť, tak to úplně nebude ono. Jo? Vlastně ještě vlastně zhoršujeme ten stav té pleti. Mm-hmm. A teda jako to nejdůležitější, ještě než vůbec budeš odličovat, tak každá ženská by měla znát svůj typ pleti. Protože každá ta pleť je jiná, a to, jak se rozlišuje ta pleť, tak jakoby je jiná ta péče. Tak jenom tohle vždycky je to nejdůležitější, co bych určitě doporučil každý klientce. Tak a máme tady challenge. Vztah, sex, facka. Já si to napíšu. Vztah, sex, facka. No. To je. Zpamatuju jenom ten sex. Vám, kdo by nevěděl. Ukážu tři fotky, třech borců, jako nadupanejch, rozumíš? Komu by si dala facku, s kým bys měla vztah a s kým by si chtěla mít sex? A první bude Anetka. Ne! Anet, tak pojď na to. Ne! Jo. Tak Anet, víš, kdo to je? Toho prvního si nejsem jistá. To je máma! To musíš znát, ježišmarja. Maluma. Maluja. Zpěvák. Můj oblíbený. Ano. Uprostřed je Ringo Čech, no, tak já jsem stará. Tak já, když jsem byla malinká, jsem mu zpívala na koleni. No, tak ježiš, to znělo divně, uchylně. To bylo. No a Honzík, takže počkej, jak to tam bylo? Sex, tak facka. Tak. A já nerada mlátím starý lidi, ale... Jako bohužel, teď ta facka přijde, Ringo Čechovi, promiň, kámo, já vím, že jsme měli spolu hezký vztah, jako když jsem byla malá. A sex, vztah,
No dobře, tak sex bych dala s tím vlevo, s tím... Maluma? No, Maluma. On je takovej jakože na jedno použití. A tam bych s Honzíkem bych, je, s tím bych dala vztah, protože s tím by byla sranda a on je hrozně rozkošnej a roztomilej. A s ním by se mi jako asi dobře žilo a hlavně bych se hodně zasmála. Jako on známe tím, že hodně uklízí třeba, že bys měla doma čisto furt. No to ale, je dobře, to je super. Já uklízím. Ale Maluma rozumíš. A Maluma je takový na první dobrou hezlou. Ale dobrý. Ale na Beníka se pokaždý podíváš a vidíš, že pokaždý hezčího a hezčího a roztomilejšího, chápiš? To je jedno, ty to nechápeš. Dobrý, další, hele. Mary. Oh. No tak já nechci. Miri, ty tam nemáš jedinou roštěnku, Lado. Já nechci. Jedinýho králíka. Miričko, víš, kdo to je? To nemusíš ani vědět. Je to Pavel Trávníček, já nechci princ ani Popelky, je to Luděk Sobota, neboli Koudelka, SK Chvojkovice. Tak toto. A poslední je Roman z Kamene. Roman z Kamene, chápeš, z Kamene. A musím si jako vybrat. Je Jiří Kytinář, ten už je, a pak je Roman z Kamene. Musíš to rozdělit. Ale nechci ani jedno. Musíš. Představ si, že musíš, jsi na pustém ostrově a musíš. Tak facka. Facka, to je napravo, nevím, jak se jmenuje. Roman z Kamene. Roman z Kamene. Facka. Sex. Ježiši, Ježiši Maria. Hele, to je Popelky princ ten vlevo, tak hele, víš, tak je. Jo, tak sex. Ne, vztah, počkat. Ne, jo, sex a tak vztah. Takže počkej vztah s Luďkem Sobotou. Vztah, sex, facka. OK, dobrý, takže další. Tak a další půjde na řadu Lada. Laduško. Ano. Tak, tady je tvoje trojka. Svatá. Wow! Já chci všechny, Mladý maso. Takže. Ale ten vpravo asi nebude chtít. Vy máte ne, ten facka. No, ten je na mladší. Tak, jdem na to. Takže vztah, sex, facka. Ano. Cio. Tak, jak to jsi řekla? No, no. Vztah, sex, facka. Ano. Vztah, chceš, aby sex, se Bohuž probral. Facka. Aby se probral. Ano, to bude houby platný, nestane. Ale to se nestane. Dobrý a další máme Marušku. Tak Maru, tady je tvoje. Ty jsi máte to furt nejlepší. Okay, takže. Jirka. Facka? Klus. Jo, klus. Krajčo? Krajčo bude. Vztah nebo sex? No, vztah a sex, ano. Jo. Tak to teda nevím. No, ale a zbyla tam nějaká ale, trojka pro mě. Ale vy jste měli to nejlepší, takže... Oh, počkej. Mám tam ukáž, trojku nebo ukáž. Nemám? Ještě třeba tady budeš mít... Tam bude můj kluk, hele. Jako škoda, že tam je starý Polívka, kdyby byl mladý, je to lepší. Prostě starý má své kouzlo, ten vlastně. Ale máš tam Leošek. Vztah Leloušek. Vztah Leloušek. Sex Buček. A facka jako Polívkovi, no. Ale jako má hezký zuby. Tak bych ho taky... Hezký, no. No, hezký. No, teď jestli jsou jeho. To by nevadilo. Dobrý. Já bych si nevybrala. Já jsem spokojená. No, ty bys ne... Já teda vůbec. No, já bych řekla, že mě na tom je nejhůř. No. Dobrý.